Ahoj, dnes si představíme dvě čelové svítilny od firmy Miltek, a sice modely GC220 a GC260. Obě čelové svítilny jsou vybavené interními dobíjecími akumulátory a dobíjejí se přes konektor USB-C. Podíváme se na oba modely trochu do detailu. Zde mám model GC220, zde mám GC260. Jak můžete vidět, tak sice mají podobné typové označení, ale vzhledově se dost liší. Parametry modelu GC220 budu číst z krabičky. Hmotnost 46 gramů, parametry akumulátoru 650 mAh 3,7 V, výdrž na nejvyšší výkon, což je 220 lumenů, tak jsou 4 hodiny. Na extra nízký výkon, což je 10 lumenů, je 25 hodin. Čelovka vám přijde takto bez nasazeného řemenu. Ten je uložený bokem a dostanete k ní také USB-C kablík. Nedostanete k ní síťový zdroj, ale ten už máte velmi pravděpodobně stejně všichni doma k nějakému jinému zařízení. Na svítilně nalezneme dvě tlačítka. Jedno má na sobě klasický symbol vypnout, zapnout 1.0 a pak zde máme tlačítko se symbolem, dalo by se říct, Wi-Fi. Tak pakliže mačkám tlačítko s tím klasickým symbolem vypnout, zapnout, tak se procvakávám mezi nejnižším, druhým nejvyšším a nejvyšším jasem. Následně se přepnu na červené diody trvalý svit a červené diody blikání. Další stisk svítilnu vypne. Druhé tlačítko, které se tváří jako symbol pro Wi-Fi, dělá úplně to samé. To znamená, proklikávám se jasem od nejnižšího po nejvyšší a následně na červené diody, ale pakliže před svítilnou takto mávnu, tak se vypne. Následně v tomto režimu je připravená opět k rozsvícení po mávnutí. Přičemž si pamatuje, v jakém režimu byla. Pakliže se proklikám na červené světlo a mávnu, tak se vypne, následně zase zapne. Pokud budu následně mačkat další, nebo druhé tlačítko s tím klasickým symbolem vypnout, zapnout, tak samozřejmě už to bezkontaktní ovládání je odpojené. Tolik k ovládání. Tady na boku máme gumovou záslepku nebo krytku dobíjecího konektoru a svítilna je vyklápěcí. Tolik model GC220. Co ještě teda můžu zmínit, tak tady ve spod jsou diody, které vám ukazují stav nabití akumulátoru. A pokud jste v režimu bezdotykového ovládání, tak i po zhasnutí těchto modrých diod zůstane svítit červená dioda, která indikuje, že jste v tom režimu bezdotykového ovládání. Tak, teď už by to mělo být k této svítilně vše. Model GC260 je takový hranatější. Už máme nasazený řemen kolem hlavy. Opět vyklápěcí, což je standard. Dobíjecí konektor je na spodní části svítilny a není zakrytý gumovou krytkou. Co se týká parametrů, hmotnost 68 gramů, parametry akumulátoru 600 mAh, stejně 3,7 V, a maximální výkon 265 lumenů, v tomto režimu svítí čelovka 4 hodiny, při nižším režimu 75 lumenů 8 hodin. Zase zde máme dvě tlačítka. Pokud mačkám tlačítko se symbolem 1.0, zapnout, vypnout, tak se proklikávám jednotlivými režimy, přičemž tady to máme tak, že máme plný výkon, poloviční výkon, respektive plný výkon, nízký výkon, potom červené diody, blikání červených diod a zelené diody stálý svit. Další stisknutí vypne svítilnu.
Pokud zmáčknu tlačítko, které má na sobě 3 tečky, tak pouze vypínám a zapínám plný jas bílé diody, ale mohu mávnutím ruky svítilnu zapnout, vypnout. V tomto režimu bezdotykového ovládání je možné pouze zapnout a vypnout plný výkon bílé diody. Nemůžete tímhle spouštět červené nebo zelené diody. Tak. A stejně jako u předchozího modelu, tak tady na boku máme diody modré, které indikují stav nabití baterie. A pokud máme režim bezdotykového ovládání, tak zůstane svítit červená dioda. Tak, tolik model GC260. Tolik krátké představení těchto dvou nových čelových svítilen. Já vám děkuju za pozornost. Někdy příště. Ahoj.